Máš tam stabilizátor? No, ruku. Ruku. Dám asi na ušnici, aby ty měl na ušnici, je pravda. Nebo já si napíšu. Jo, vždycky. Celý krás. Předvěděl. Jo, pravda. Jinak tak všichni jenom, že mě nějaký dárek. Někdo, kdo se s tebe dělá tou sradu? Je důležité, když natáčí, dělá, že neslyší.